Loni v létě vyhlásila Asociace malých a středních podnikatelů a živnostníků zcela novou soutěž. Ta nese název Studuj gastro, buď gastronom. A je určena pro střední školy napříč Českou republikou. Účast si nenechala ujít ani Střední škola gastronomie a obchodu ve Zlíně, která chtěla dát najevo, že i přes těžkou situaci neklesá na mysli a má co nabídnout. Naše videa byly zaměřené vlastně skutečně na gastronomii, na mladé žáky, na mladé studenty, které jsme chtěli nalákat pro gastronomické obory a ukázat jim takovou krásu gastronomie, kterou my sami, naše škola, my gastronomii milujeme, máme ji rádi a naše heslo zní boj za gastronomii nikdy nevzdáme a v době nejtěžší pandemie jsme, dá se říct, zabrali a oslovili jsme velké množství našich posluchačů a výsledkem je druhé místo. Škola vyburcovala a spojila všechny partnery školy z řad restaurací a hotelů. Všichni stále věří, že po uvolnění restrikcí přijde nárůst poptávky a obrovský hlad po gastroslužbách. Žáci to jinak zvládali, myslím si, že se mi to líbilo, podporovali nás jakoby lajkama a sdílením. A dokonce i volali mi, fajn, jako jeli jsme na stejné vlně, bylo to fajn, jakože je dobré, když ten tým je docela silný a není to jenom ze strany učitele a žáka, ale když je to spolupráce těch dvou, takže to fakt to má smysl a člověka to baví a naplňuje ho to. Druhé místo v celorepublikové soutěži ocenila také radní Zuzana Fischerová. Je totiž úspěch, že tato krajská škola, která patří spíše k menším organizacím, uspěla v konkurenci silných hráčů z řad známých hotelových škol. Hlavně je to i důkaz, že má výborný tým jak pedagogů, tak studentů, protože pokud si podíváte na ta videa, která v rámci té soutěže vznikla, tak pochopíte, že opravdu tam je radost studovat a všichni se tou svojí prací i studiem baví. Škola navíc jako jediná svého druhu ve Zlínském kraji byla zařazena do projektu Univerzity Palackého v Olomouci. Ten umožňuje vzdělávání žáků se zdravotním postižením.